První březnová sobota patřila ve Tvrdonicích dětem. Obliba tradičního karnevalu zdaleka přesahuje hranice obce, sjíždějí se sem totiž také děti a jejich rodiče z širokého okolí. O letošní zábavný program se postarali populární brněnské písničkové tetiny. Hodíme! Bravo! Tetiny jsou písničkové tetiny z Brna. Jmenujeme se Klotilda Matilda. Oni nás někteří znají ze školky nebo ze školy, protože jezdíme s komponovanými pořady, ale děláme i maškarní karnevaly. Tady jsme asi po druhé nebo po třetí. Moc se nám tu líbí. No a protože se jmenujeme písničkové, tak ono na tom karnevale si taky děti zaspívají, ale většinou ve všech pořadech se snažíme, aby se zpívalo, muzicírovalo, máme plno různých orfových nástrojů, rumba, koule, takže děti zapojujeme a máme radost. A zvlášť tady, ve vašem kraji se pozná, že teda děti zpívají krásně a muzika je baví. Tetiny jsou ve Tvrdonicích velmi oblíbené. Na své akce si je zve kromě základní školy také školka a podle nadšených výrazů dětí lze s jistotou říct, že je mají velmi rády. Je to taková už každoroční akce, kterou pořádá základní škola ve Tvrdonicích. Pro děti jaké věkové kategorie je to určené? Je to určené pro děti jakékoliv kategorie. Kdo sem přijde, ten je vítán. I maminky tady se mohou přijít v maskách, ale ty nechodí teda. No. A je to pro děti pouze místní nebo i přespolní? Je to i pro přespolní. Chodí sem děti rádi z Kostic, Týnce, takže je to pro všechny. A ten program je každoročně stejný nebo se nějak mění, vyvíjí? No, nejraději zveme ty tetiny, ale snažíme se to obměnit, takže i někoho jiného. Maškarní karneval je oblíbenou a pravidelnou součástí místního kulturního kalendáře. Nechybí zde tombola a hlavně zábava. Letos tetiny zabavili nejen děti, ale také přítomné rodiče. A to jak tancem, tak rozmanitými soutěžemi. Tady hezky, teda moc hezky, protože my jsme si svoje masky vyrobili dobře a bavilo nás to tu, těšili jsme se a tak. Jo, dneska je to tady dobrý, je tady dobrá muzika a je to zábava. Taky dobrá muzika, je to tu dobré a zábavné. A prozradíte nám, co jsou vaše kostýmy, za co jste se převlékli? Za medvídka takové, to je z pohádky hororové takové. Snavka. Já se vás zeptám, za co dneska jdete? Za kočku, za růženku, za noční vílu. Řekněte nám, za co dneska jdete, jaké máte kostýmy? Já jdu za kombojku, já za medúzu. A to jste si sami vyráběli, nebo vám s tím někdo pomáhal? Toto mi šila teta a dělala mě mamka copánky. To mě mamka vyráběla, já jsem jí pomáhala. To jste šikovné. A jak se vám tu dneska líbí? Co vás tady nejvíc bavilo dělat? Asi ty soutěže. Mě taky. Závěr veselého odpoledne patřil slavnostnímu vyhlášení těch nejlepších masek. Ocenění byly také ti nejmenší zúčastnění, masky hromadné a samozřejmě také ty nejlépe provedené. Počítačové hry dětské.